11. ročník nejúspěšnější světové show vrcholí. Tak to máme za sebou. Já ještě nechcem jít před... Teraz sa bojuje o finále. Vaše talenty jsou naprosto unikátní. Nicméně konkurence je veliká. A teraz prichádza ten filter. Nemůžu v této soutěži postupit viacerí. Já to nechápu, si chci úplně plakat. A vy svojím hlasovaním vyberiete posledného finalistu. Já mám ještě zlatý bazer. Dám zlatý bazer? Dám. Česko-Slovensko má talent. V neděli o 20:40 na Jojke.